Jste někdy viděli tohle? Tohle? A co tohle? Co to je? A co tohle? A co třeba tohle? To je dobrý. Nebo tohle? A mozka. A co tohle? A co tohle? A co tohle? Nebo tohle? A co tohle? SŠDAM. Jedem. SŠDAM. SŠDAM. Já vůbec nevím, co se děje. SŠDAM. Dobrý, že? Takže na proprava. Fantazie. Nádherný.